Nacházíme se v Las Vegas na stánku Sony na CESu 2020 a narazili jsme tady na zajímavou technologii, která se jmenuje 360 Reality Audio. Co to znamená? Ve stručnosti to znamená to, že vám aplikace oskenuje levý a pravý ucho a jakmile to udělá, tak zjistí, jaký máte ušní profil. Zní to divně, rozumím, ale ušní profil v podstatě znamená to, že vám vytvoří zvukový profil na míru. V libovolných sluchátkách, nejenom v těchto těch, v libovolných, ať už máte doma jakýkoliv sluchátka, tak skrz tohleto můžete poslouchat písničky takzvaně v 360 stupních. A abyste si to dovedli představit, tak já vám ukážu teďko, budu poslouchat nejdřív normální verzi, klasická stereo verze. Docela dobrý. Teďko přepnu na 360 verzi. To je správný. Takhle to máme. Přepnu zpátky. Přepnu na 360 verzi.